Čauky, mělky, nezdané lidi, zdraví vás Ina Depp a vítám vás u delšího dílu ze seriálu Hudbou léty s Inou Depp 70. léta. Ale jestli chcete sledovat celý díl, můžete se kouknout na něj jedině na Facebooku zítra 24. dubna. Na profilu Ina Depp s velkým I, s klasickou profilovkou, jako jsem měl předtím, prostě avatar. Takže nazdar, uvidíme se zítra.